pátek 24. března začal již 29. ročník víkendové divadelní přehlídky ochotnických divadelních souborů Děčínská brána. Diváci mohli shlédnout celkem 8 různorodých představení. Letos jsme přivezli hru Hra začíná od Kena Ludwiga, což je taková konverzační komedie s prvky detektivky a je to hra, kterou my herci si hlavně velmi jako užíváme a bavíme se u toho. Přijel jsem se souborem z Postoloprt, který hrál včera hru Ťuk Ťuk a dnes hraju jako člen rádoby divadla Klapí ještě ve hře Čarodějky ze Salemu. My jsme přijeli se souborem Hrančář Rumburg s inscenací Kytice a myslím si, že to je jedno z nejlepších představení, jako který jsme vůbec odehráli. My to spíš považujeme za takovou domovskou scénu, jo? Vzhledem k tomu, že to nemáme tak daleko z Klapího, takže jsme tady rádi, jako vždycky. A jsme rádi kvůli těm lidem, kteří přijdou a s kterými se tady potkáváme. Odehrány byly také inscenace Domov je tam, kde to bolí, Nejkrásnější válka, Podivné odpoledne doktora Zvonka Burkeho a Dokonalý partner. Po každém představení měli diváci prostor mezi sebou pozdílet dojmy z jednotlivých her a užít si společně stráveného času. Pořád se nemůžu nabažit toho, že je tady 8 souborů, že všichni dneska hrajou rádi ochotnický divadlo a že se sem pořád vracej. To je skvělý. Já bránu naprosto miluju a jezdím sem od malička s našima, takže za mě to bylo 10 z 10. Představení hodnotila odborná porota ve složení Lenka Lázňovská, Miroslav Král a Petr Jan Svoboda. Souborům poskytli rady týkající se kostýmů, rekvizit, kulis, světel či jevištní mluvy a pohybu. Takové ty základní věci divadelní, pořád se některé chybičky opakujou a když se tohleto odstraní, tak pak to bude zase všechno o kus vejš. Bylo tam spousta takových malých detailů, na který člověk, když režíruje, tak je tam taková ta tvůrčí slepota a tyhle ty přehlídky jsou dobrý na tom, že to připomenou, osvěží a člověk jako režisér na to pak sám kouká a říká si, no jo, to jsem zapomněl, no. Diváci, kteří byli ve velké většině také ochotníci, mohli po každém představení hlasovat. Na závěr přehlídky se totiž kromě čestných uznání za herecký výkon, hudbu či scénu uděluje také cena diváků. Tento rok se na třetím místě umístil soubor Klapí s hrou Čarodějky. Druhé místo si vysloužilo Podivné odpoledne doktora Zvonka Burkeho od divadelního souboru Hraničář Rumburg. A největší ohlas mezi diváky měla inscenace Kytice od stejného souboru. A nejvíce mi líbilo Kytice pro svoji zajímavost. Podivné odpoledne doktora Zvonka Burkeho. Já jsem hodně jsem ocenil to, jak Nekonečná skříň, to je pro mě vítěz celého představení, a práce s Hůlkou. Mě berou i ty Čarodějky hodně, protože to téma je mi prostě hrozně blízký a to je prostě bomba. Pro mě bylo zajímavé představení Kytice, Klapí, ty Čarodějky a Ťuk Ťuk. Čok, čok, protože mi to přišlo takový správně sevřený, že to asi nejvíc vědělo, o čem to má být, ty lidi byli nejpřesnější a nejvíc věděli, co dělají. Na závěr každé přehlídky uděluje porota doporučení účastnice divadelního pikniku ve Volini, které si letos vysloužily inscenace Ťuk Ťuk a Čarodějky. Každého představení se v průměru zúčastnilo více než 80 diváků. Uvidíme, jak tomu bude příští rok na kulatém 30. výročí.